shoot. You wanna fight me, I fight back. Go ahead, bite me. Well, I bite back. Wish they would. Ooh, I want it bad. Tak na tenhle rozhovor já jsem se těšila úplně ze všeho nejvíc. Tohle je totiž, milé dámy, podle mě revoluce v péči o pleť, která je výsledkem dlouholetého výzkumu docenta Petra Kaštánka. Ahoj, Petře. Ahoj. My už jsme se bavili o spoustě tvých vynálezů a patentů, o tom, jak pečovat o své tělo, o své zdraví. Pojď nám trošku představit, jak můžeme pečovat o pleť. O to, co ukazujeme světu každý den, zrcadlu, každý večer a každé ráno. Martino, tady to, co jsme připravili teď, tahle 4 séra, to je vlastně takový výsledek a vyvrcholení 30 let výzkumu, bádání, projektů, ve kterých jsme hledali ty nejúžasnější přírodní účinné látky, které by podpořily efektivně stav pleti. A vlastně celou tu dobu jsme hledali a zkoumali, které látky opravdu účinně fungují. A možná to prozrazuju trošku dopředu, ale tady za to jedno sérum to vzniklo vlastně v rámci projektu, který získal cenu grantové agentury za nejlepší aplikovaný výzkum v republice. To mě i vedlo a motivovalo k vývoji nových a ještě lepších látek, nových úžasných systémů, jak ty přírodní účinné látky doručit do pokožky, právě do těch vrstev pokožky, kde mohou efektivně fungovat, protože naším cílem není něco naplácat na pleť a zalepit jí, aby to bylo zvenku. Naším cílem je dostat ty účinné látky tam, kde mohou fungovat. A to se vám daří taky díky těm vašim unikátním systémům transportu účinných látek tam, kde fungují. Přesně tak, tomu se říká takzvané delivery systémy, kdy my ty účinné látky vlastně enkapsulujeme, jakoby obalíme do takových malých váčků, nanokuliček a pomocí různých systémů lipozomů nebo nanomicel to nám umožňuje je dopravit do hloubky pleti. Ale ještě navíc nám to i umožňuje, některé ty technologie je třeba přímo cílit, aby se spojily třeba s fibroblasty, to znamená třeba s konkrétními buňkami, které v té pleti jsou odpovědné za přirozenou produkci kolagenu a elastinu. To znamená látek, které podporují elasticitu a pružnost pleti. Můžu se zeptat, jak v té buňce člověk řekne, tady s tím se nepaktuj, ale potřebuji, aby ses napojil na něco jiného? No každá buňka má nějaké specifické receptory. Jasně. Vlastně můžeme si to představit jako takový zámek, kterému pasuje nějaký konkrétní klíč, takže my vybavíme ty naše účinné látky, vybavíme těmi klíči, které se naváží na ty zámečky. Taky se to dá na to pohledět, jako že to je taková technologie takových miniaturních dronů, které tu látku vezmou a dopraví tam, kde potřebujeme, aby byla. Ty systémy, to je taková nejmodernější věc, která se teď začíná v posledních vlastně letech objevovat. Velmi často je to spíš směřované do farmaceutického průmyslu, kde se takhle cílí léčiva, třeba aby útočila na rakovinové buňky. A ono to použití v kosmetice je opravdu inovativní. Já jako holka, paní, žena, jak já poznám, že tohle to je to správné? Jak si mám vybrat ten produkt? Já když jsem vyvíjel, koncipoval ty produkty, tak jsem je dělal v takové podobě, aby cílili na širokou škálu problémů. Samozřejmě každý z těch produktů má takové, řekněme, své větší specifické nasměrování, kde je nejvhodnější. Ale současně se dají kombinovat libovolně mezi sebou. A vlastně ta 4 séra v různých kombinacích nebo sama o sobě vlastně řeší většinu problémů pleti, se kterými se můžeš setkat. Aha. Liší se mimochodem konzistencí? Určitě. 2 z těch sér, žluté a modré, aby jsme je jednoduše odlišili, ta jsou vodná, když to růžové a bílé jsou olejová. Takže i to trošku určuje typ pokožky, pro který jsou primárně vhodné. My se vždycky snažíme kombinovat přírodní látky získané
vlastně na základě našeho dlouholetého výzkumu, na základě testů, kdy vidíme v in vitro testech, třeba na izolovaných kožních buňkách, keratinocytech, my vidíme, která z těch látek působí nejlépe protizánětlivě, která působí antimikrobiálně, která působí antioxidačně. Ale hlavně my využíváme takovou unikátní robotickou stanici, která je schopná dělat desítky tisíc testů právě té účinnosti, vzájemných kombinací těch látek. A v tom si myslím, že spočívá jakoby unikum toho našeho přístupu, protože my vždycky hledáme, jaké látky společně synergicky namíchat, aby ten výsledný efekt byl co nejlepší. A samozřejmě ty přírodní látky kombinujeme s těmi vysoce moderními delivery systémy, aby jsme je dostali do pokožky tam, kde mají působit. My v řadě těch projektů jsme postupně třeba zkoumali více než 1000 druhů mikrořas, jaké mají látky a účinky. Pak jsme zaměřili pozornost na desítky druhů zapomenutých českých bylin. V současné době podobným způsobem analyzujeme účinné látky mikroorganismů z extrémních prostředí, jako je Antarktida nebo krátery sopek. Mimochodem, Petr tady na těch místech všech byl a všude ty svoje mikroorganismy lovil. Vlastně kousíčky z těch míst jsou pravděpodobně v některých z těch sér. Je to tak? Minimálně jejich otisk. Takže já děkuji Petrovi za vhled do nového přístupu k péči o pleť očima společnosti Neobotanics a těším se na to, až si budeme povídat o jednotlivých sérech. Mějte se hezky. Zatím nashledanou. Nashledanou. Wanna start a fire, you wanna stir the pot, you wanna throw some hands, go ahead, shoot your shot. Shoot, you wanna fight